V havarijním stavu jsou varhany v kostele svatého Augustina ve Valticích. O jejich opravu se snaží tamní muzejní spolek, který pro jejich záchranu zorganizoval řadu benefičních akcí. Jednou z těch každoročních je tříkrálový koncert, na kterém si jeho hosté mohou poslechnout klasickou hudbu a zároveň tak pomoci dobré věci. Repertoár koncertu byl v režii Žanety Bartové a Jiřího Partiky. Ten muzejnímu spolku pomáhá pravidelně, a letošní ročník pro něj měl velmi zvláštní význam. Tenhle ten třetí koncert charitativní, který jsem měl možnost dělat, se koná vlastně třetího dneska, je tříkrálový, takže další trojka. Já jsem se narodil tady 3.3., což mě dneska mám z toho úplně husí kůži z toho, ale chtěl bych vlastně, protože jsem zval i minulý rok skrze ty charitativní koncerty na festival, který jsem založil, Lednicko-Valtický hudební, kdy se koná třetí ročník, tak budu rád, když ti to lidé posoudí tu hudbu, že není podbízivá. Tahle ta hudba je čistá a myslím si, že ke klasice patří. Loni jsme se tu sešli a vy jste nám představoval vánoční repertoár, i ten letošní nějak zpětý se zimní vánoční tematikou? Ten letošní, jelikož hraju s kolegyní Žanetou Bartovou z Varhany, tak je hodně duchovní a objevují se autoři, kteří s duchovnem jako takovým mají mnoho společného, což je Johann Sebastian Bach, Bieber, což je rakousko-český skladatel, duchovní hudba, zazní v podání Gilles Masneta, což je francouzský skladatel. Povětšinou tedy duchovní hudba, která se sem, myslím, že hodí maximálně. Jiřího Partiku doprovázela Žaneta Bartová, která vystudovala varhanní hru na konzervatoři v Brně. Absolvovala řadu mistrovských kurzů světových varhaníků a spolupracovala jak s četnými sborovými tělesy, tak s mnoha solisty. Charitativní koncerty jsou velmi důležité, dle mého názoru. Třeba z pohledu mě jako varhaníka je důležité, že lidé se vůbec dozvídají o tom, že je třeba něco restaurovat a že třeba jsou zvyklí, že v kostele varhany zaznívají v přímších a jsou v pořádku a na tom charitativním koncertu se většinou dozví, že je to pravý opak. A to si myslím, že z pohledu tedy varhaníka je velmi důležité, aby veřejnost věděla. Ty varhany opravdu rekonstrukce nutně potřebují. Jednak jsou napadeny červotočem a to velmi aktivně, takže se stává, že tu a tam píšťala se lehce zbortí, dřevo odpadává a odpadávají i další součásti, které vlastně znemožňují hru. Takže dneska se mi například také podařilo několikrát se do varhan dostat, protože prostě některé věci tam nefungovaly a nebylo možné vlastně ani ten repertoár, který jsme si na dnešní večer připravili, vlastně zahrát. Celková rekonstrukce varhan je velmi nákladná. Jedná se tedy o běh na dlouhou trať. Také proto byla oprava rozdělena do několika fází. Jednotlivé etapy jsou pak rozděleny na základě toho, jaká finanční částka se prostřednictvím beneficí a také dotačních programů podaří vybrat. Varhany jsou, dá se říct, unikátní a chceme se pustit do jejich rekonstrukce, ale ta částka je pro nás moc velká, tak jsme se rozhodli pro etapy a rozhodli jsme se i oslovit věřící i lidi z okolí, kteří nám pomůžou tuto částku dát dohromady. Tento koncert není první akce na podporu těch varhan, co už jste všechno podnikli? Těch koncertů bylo víc, asi nespočítám, kolik bylo koncertů. Těch akcí vůbec bylo víc, od adopcí pištal přes jednotlivé dárce, kteří se nezávisle na nějaké akci rozhodli nám finance věnovat, až po aktivní shánění dotací přímo třeba na Jihomoravském kraji. Podařilo se získat dotaci a mohli jsme přikročit k první etapě, to znamená rekonstrukci vzduchového hospodářství, co bylo v nejhorším stavu, tak to jsme provedli loni. Jsem rád, že místní lidé si váží té kultury, která zde je a že se chce zachovat. Jistě bude využita nejenom pro liturgické potřeby, ale i pro koncerty.
Pokud i vy chcete přispět na dobrou věc a pomoci opravit valtické varhany, můžete tak učinit prostřednictvím čísla účtu uvedeného níže.